Konečně to tady. Konečně jsem se do toho pustil. Věc, na kterou se chystám od založení tohoto kanálu. Analýza filmu Batman vs. Superman Úsvit spravedlnosti. Film, který jsem během asi 2 let po tom, co odstartoval v kinech, viděl 5krát. Z toho 2krát ultimátní edici. Tolikrát jsem ten film viděl, protože jsem chtěl, aby se mi líbil. A furt jsem měl pocit, že když ho uvidím znovu, tak ho snad víc pochopím a bude se mi konečně opravdu líbit. Nakonec jsem ten film pochopil, avšak bohužel se ukázalo, že to není moc dobrý film, ale spíš chaotický snímek, který má víc problémů než Jay-Z. Neberte mě špatně, nemyslím si, že Batman vs. Superman je hrozný film, nebo že je to nejhorší DC či DCEU film. Najdou se i horší případy, ale zároveň bych neřekl, že je to ani dobrý film. Jen aby bylo jasno, kritizuju i tu ultimátní edici, kterou většina z vás obhajuje. Je sice lepší než kino verze, ale vylepšuje jen pár věcí, ale hlavní problémy, kterými film podle mě trpí, i v té ultimátní edici přetrvávají. V BVS je sice hromada úžasných věcí, jako třeba Snyderův poutavý vizuál, nad kterým se vaše oči mohou rozplývat. Skvělý soundtrack Hanse Zimmera. Perfektní casting, ať už pro hlavní role jako Superman, Batman, Lois Lane, či pro vedlejší role, úžasně vypadající kostýmy a ikonické DC předměty, dechberoucí úvodní scéna. Moment, kdy poprvé spatří Bruce Supermana. Batmanův souboj ve skladišti, což je asi nejvíc cool batmanovský souboj, jaký jsme ve filmech kdy mohli vidět. Nástup Wonder Woman, ze kterého mám vždy husinu. A je tu spousta jiných úžasných věcí, které jsou fakt dobré v tomto filmu. Na druhé straně je tu hromada povrchových problémů, na které už většina lidí na internetu také stihla poukázat. Například Batman tu zabíjí a používá zbraně, což mu ubírá na zajímavosti. Film nám sice jasně naznačí, proč tomu tak je, ale u takovéhoto velkého rozhodnutí to chce víc než jenom lehké naznačení. Ale bylo by fajn mít jasný úkaz katarze u takovéto změny. Je tu hromada scén, které jen připravují půdu pro další pokračování a se samotným příběhem filmu nemají moc co dělat. A nejedná se opravdu jen o malé, nenápadné náznaky v pozadí, ale o několika minutové scény. Hloupé momenty, jako když Jack, který nechal evakuovat budovu, v ní zůstane z nějakého záhadného důvodu. Je to z důvodu, abychom měli tento epický záběr, jak jsou lasery v pozadí a tuhle tu epickou smrt, když se zřítí budova. Rus, který nezabije Supermanovu mámu, i když slyší umírat své kolegy ve vedlejší místnosti a jasně ví, že je tam někdo likviduje. Batman, který má pocit, že zradil Supermana, i když měli nulový vztah. Luthor, který záhadně ví, že Superman je Clark Kent a Batman je Bruce Wayne, což by se dalo ještě trošku přehlédnout, ale mohlo to být aspoň trošku větší náznak toho, jak se to dozvěděl, protože to není třeba jako u Marvelu, kde všichni ví, kdo je Kapitán Amerika a tak dále. Superman, který se ani nepokusí obletět město se svým super zrakem a rychlostí, aby zjistil, jestli někde neuvidí nebo neuslyší svoji mámu. Proč by to přece jenom nedokázal, když dokáže vystopovat Lois na Blízkém východě? Avšak všechny tyto chyby jsou pořád sotva povrchové, které se dají přehlédnout, pokud je film uspokojivý na hlubší úrovni. Ale většinou snímky, které nedopadnou moc dobře jako Batman vs. Superman, mají nějaké větší a hlubší problémy, které jsou víc ukryté pod povrchem a víc důležité než tyto povrchové záležitosti, které jsem vyjmenoval. Pojďme se teda podívat na to, co jsou podle mě ty hlubší chyby tohoto filmu a jestli se jim povede předejít podobným chybám v nejnovějším pokusu Snydera o superhrdinský snímek Justice League.
Jeden z prvních problémů, který podle mě BBS má, je režisér. Respektive režisérovo nutkání dávat věci do filmu jen protože jsou cool. Já mám Zacka Snydera rád jako režiséra. Podle mě se hodí ideálně na jednodušší a přímočarejší věci, kde jeho nutkání dělat cool drsné věci tolik nenarušují příběh. Jeho důvod, proč Batman zabíjí lidi ve filmu, a hlavně, což považuji za větší problém, proč používá střelné zbraně, je, že v jiných filmech podle něj taky Batman někoho zabil nebo mohl teoreticky zabít, ale vlastně to neudělal napřímo a tak to diváci víceméně ignorují. There's a great YouTube video that shows all the kills in the Christopher Nolan movies. Even though like we would perceive them as movies where he doesn't kill anyone. I think there's like 42 potential kills. Takže vždycky, když Batman někoho zabije, tak to máme ignorovat jako diváci. Vždy, když někoho Batman, tak jak jste teďka viděli, zabíjí ve filmu, tak k tomu není žádný hlubší důvod nebo smysl. Snyder si prostě říkal, že to zabíjení vlastně není napřímo a tak se to nepočítá a diváci to prostě zignorují a budou dělat, že se to neděje. Takováto smrt se totiž přece nepočítá, že jo? Výbuchy a smrti ve filmu jsou jenom z toho důvodu, že to prostě vypadá cool a Zack Snyder si myslí, že zabíjení lidí je cool. To samé platí pro Supermana, který z největší pravděpodobností zabil na začátku tady tohoto generála. Protože vám říkám, že není možné, aby tohle to někdo přežil. A muselo to být takhle brutální, protože to vypadá hustě a vlastně jeho smrt nevidíme, čili se to nepočítá, že jo? Hlavně, že máme ale Supermana brát vážně, když mu potom vadí, že Batman zabíjí. Možná jste si toho nevšimli a osobně jste to nějak neřešili nebo nerozebírali, ale věřte, že váš mozek to pravděpodobně zaregistroval a tak v očích diváka to potom působí pokrytecky nebo minimálně zvláštně, když Superman má problém s Batmanovým zabíjením. Důležitý přece je, že ve filmu je epická apokalyptická verze Batmana, i když to nijak nesouvisí se samotným příběhem a dějem filmu. Mohli byste říct, že to podporuje Batmanovu nenávist vůči Supermanovi, ale opravdu si myslíte, že v tom bodě je třeba dělat ještě podobnou scénu pro prohloubení té motivace? Zvlášť když to jen zbytečně natahuje film. Takže pokud někdo udržel Snydera na úzdě, určitě je možné, že se Justice League vyvaruje momentům a věcem, které se dějou jen protože v hustě vypadají a jsou cool, i přesto, že mohou ublížit filmu či postavám. Nebo aspoň, když udělá rozhodnutí typu, že Batman zabíjí, tak to nebude obkecávat, ale bude s tím rozhodnutím nějak pracovat a bude si za ním stát. Jeden z častých argumentů, který slýchávám od lidí, co mají tento film rádi, je, že je moc chytrý a komplexní pro běžného diváka. To je ovšem pitomost, protože dobré, chytré a komplexní filmy si dokáže užít a dokáže i pochopit běžný divák. Pro nějaký příklad se nemusíme dívat dál než na Temného rytíře, Jokera nebo nějaké jiné snímky. Oba filmy, které jsem zmínil, viděla hromada lidí a jsou chytrý a komplexní. Naopak lidi, co tento film moc nemají rádi, tvrdí, že je moc hloupý. Jenomže existuje spousta hloupých filmů, které vidí kvanta lidí a mají dobré hodnocení. Film může být chytrý nebo hloupý a v obou případech dokáže být úspěšný i dobrý. Abyste mě chápali, jen protože je nějaký film hloupý, neznamená to automaticky, že je špatný. Jako třeba Den nezávislosti nebo Rychle a zběsile 5. A stejně tak to, že je nějaký film chytrý, neznamená, že je automaticky dobrý nebo špatný. Chytré filmy mohou být dobré, jako třeba Argo, ale mohou být i špatné. Největší problém Batman vs. Superman spočívá v tom, že se snaží být jak chytrým komplexním filmem s hlubokými témami a rozborem postav,
tak hloupým akčním blockbusterem s epickou CGI bitvou na konci. BVS se snaží jak zapadat do kategorie hloupých, tak chytrých filmů, ale v obojím selhává. Abyste pochopili, jak přesně to myslím a abych se pokusil prokázat svoji pointu a nějak to odargumentoval, pojďme se teda kouknout na film blíže. Řekl bych, že většina věcí, které se stane zhruba v první hodině a půl až dvou hodinách, jsou docela dost chytré. Máme tu vyšetřování Lois, které začíná někde na nepřátelské půdě u vojevůdce, kde se řeší nejrůznější vrstvy okolo toho, jak se vnímají sami tito teroristi a jak vnímají americkou vládu. Máme tu vládní špionáž, drony, jednoduše hromadu komplexních věcí, které pomalu začínají budovat větší spiknutí. A tento úvod připomíná záležitosti, jako je třeba Argo nebo Bourne. Potom vidíme Lois, jak vyšetřuje kulku, která jí zůstala v deníku a použije k tomu reporterské zkušenosti a dovednosti, aby se dostala více na kloup většímu spiknutí Luthora proti Supermanovi, což je ve své podstatě velmi chytré a komplexní. Jenomže když už váš film něco takto chytře vystavuje, měl by tu investici i dobře zhodnotit. Kam to ale vede ve filmu? V moment, kdy Lois zjistí, že za vším je Luthor, tak s touto informací nestihne jakkoliv jednat a naložit. Nejenom, že se jí samotný Luthor odhalí, že je zlý, protože je Supermanova přítelkyně, ale ukáže to i samotnému Supermanovi. Superman se dozví, že Luthor má něco za lubem, ne protože by to Lois vyšetřila a zjistila, ale protože mu to sám Luthor odhalí. K tomu všemu se tato chytrá reportérka začne v poslední části filmu chovat úplně pitomně. Skoro jako jiná postava. Například nejdřív zahodí zbraň, která může zabít jejího Clarka do vody, kde ji může prakticky kdokoliv, kdykoliv najít, místo toho, aby ji nechala zničit nějak profesionálně. A to se stane čistě jenom proto, aby se pro tu zbraň sama později vrhnula a uvízla pod vodou, aby ji Superman musel zachránit. Jednoduše veškeré budování v první hodině a půl filmu je spláchnuto do záchodu. Je to, jako kdybyste vyšlapali obří horu, což stojí hromadu úsilí, jen proto, abyste se na vrcholu dozvěděli, že je pěkně zataženo, je mlha, nemáte sebemenší výhled a ještě i hned začne pršet a v ten moment musíte hnedka odejít. Čili celý váš výšlap bude působit absolutně bezvýznamně. Film tohle dělá prakticky s každým chytrým budováním, které v sobě má. BVS úžasně buduje Bruceovu motivaci, proč nesnáší Supermana. Nejenže pro něj představuje Superman strach z neznáma, ale tak je to pro něj někdo, od koho neví, co může očekávat a nemůže ho nijak ovládat. Což mu připomíná někoho jiného z jeho minulosti. Doslova tohle zrcadlení tam máte i naznačeno. Gotham City and me, we just have a bad history with freaks dressed like clowns. Což je ve své podstatě dost dobrá motivace. To samé platí pro Supermana. I když tu sice má Superman většinu času ten stejný znepokojený obličej, který je dost nevýrazný, tak přesto můžeme sledovat, jak se Clark pomalu dozvídá o násilné stránce Batmana a destrukci, kterou dělá, a násilí společně s destrukcí mu připomíná zase někoho z jeho minulosti, s kým nemá dobré zkušenosti. Opět, to je ve své podstatě dost silná motivace. Tohleto budování a motivace se sice zhodnotí pro Batmana, který skrze toto chce bojovat se Supermanem, tak bohužel pro Supermana toto nefunguje, jelikož film se nakonec rozhodne veškeré toto budování zahodit, jen aby Lex mohl donutit Supermana bojovat s Batmanem. A v ten moment si prostě říkáte... K čemu teda bylo veškeré to prokreslování Supermanovy motivace? Člověk se opět necítí odměněně za to, že velkou část filmu proseděl při sledování toho, jak se buduje Clarkova motivace, ale naopak má pocit, že to celé bylo absolutně bezvýznamné. A díky tomu jedna z našich postav nemá tak silnou motivaci, když jde do tuhého a ten boj konečně začíná. Velký problém v tomto souboji je, že ten jejich konflikt není ani příliš osobní. Čili kvůli tomuhle tomu všemu máte pocit, že stačí pár vět a naši hrdinové si to mohou vyříkat. Což je možné, protože před Supermanem nestojí teď někdo, kdo je násilný a způsobuje hromady destrukcí, ale stojí před ním nevinný Bruce, do jehož zabití ho nutí jakýsi psychopat. Teďka to pro srovnání porovnám s finálem filmu Kapitán Amerika Civil War. No, God! No, God, please, no! No!
No! Samozřejmě jste pravděpodobně mohli čekat toto srovnání. V Civil War funguje naprosto skvěle souboj Tonyho, Capa a Buckyho, protože za prvé je to finální souboj, který se ve filmu děje. Není tam žádné další monstrum, které společně budou muset porazit. Za druhé, obě strany konfliktu mají osobní důvody, proč spolu bojují, které jsou už ze své podstaty silnější než jakékoliv neosobní důvody. Před Tonym nestojí Cap a jeho kámoš Bucky, ale stojí před ním vrah jeho rodičů, kvůli kterému se nikdy nestihl vyrovnat se svým tátou, a zároveň před ním stojí zrádce, který chrání tohoto vraha. Pro Capa tam naopak zase nestojí vrah Tonyho rodičů, ale muž, který byl zneužit Hydrou, jeho nejlepší přítel a teď už poslední člověk po tom, co Peggy zemřela, který přežil z jeho předchozího života. A na druhé straně je muž, který je v afektu a snaží se zabít v Capových očích nevinného muže a přítele. Mohli byste namítnout, že kdyby si tady postavy taky sedli a vychladli a nakonec si popovídali, tak se to dá vyřešit taky jinak než jenom bojem. Jenomže uvnitř při sledování víte, že tohle se nemůže stát. Ne protože by to byl film, ale protože ty důvody jsou moc osobní a moc v tom konfliktu předvládají emoce nad logikou. To je ten důvod, proč máte pocit, že sledujete nezastavitelnou sílu, před kterou stojí objekt, se kterým se nedá hnout, a víte, že jenom jeden z nich může odejít jako vítěz. A když souboj skončí, tak víte, že věci se jen tak nespraví, protože Tonyho důvěra v Capa byla pochroumaná natolik, že i na moment věřil, že by ho jeho přítel mohl zabít. Bohužel, protože BVS zahodí veškerou vybudovanou motivaci Supermana, nemáte pocit, že obě strany jsou nezastavitelné a že obě strany v tom druhém vidí někoho, s kým nemá cenu vyjednávat, ale že to vyřeší jenom boj. Ale máte spíš pocit, že je tu Batman, který představuje nezastavitelnou sílu, a zároveň Supermana, což je objekt, který by se rád přizpůsobil a pokusil se tu sílu nasměrovat někam jinam. O to hloupěji potom působí to, když Superman místo snahy o rozhovor odhodí Batmana a následně ho prohodí budovou. Hloupě to působí, protože on nechce bojovat s Batmanem, chce přece zachránit svoji mámu. A ten moment ve výsledku působí úplně WTF. Potom tu máme nový pohled na Lexe Luthora, respektive syna Lexe Luthora, na kterého jsme zvyklí. S tímto záporákem měla spousta lidí problém skrze herecké výkony a tak podobně, což je docela pochopitelné, ale také někteří tvrdili, že šlo jen o jakousi parodii na Jokera, která nemá žádnou silnou motivaci a vysvětlení pro svoje chování. S tímto bych avšak nesouhlasil. Lex Luthor je zde podle mě úžasně napsaný záporák, který má velmi silnou třídimenzionální motivaci. Jen pokud ji chceme najít, se musíme kouknout trošku hlouběji. Lex Luthor nedělá všechno jen proto, že je to šílenec, co nemá co jiného na práci, ale protože samotná existence Supermana v něm vyvolává pocit bezmoci. Ten samý pocit, který v něm dokázal vyvolat jenom jeden jediný člověk předtím, a to jeho násilnický otec. Od té doby, co se Superman představil veřejnosti, má Lex tento hrozný pocit bezmoci, který ho vrací do jeho dětských let, a není jiný způsob, jak se opět může cítit normálně, dokud žije Superman, který v něm tento pocit znovu vytváří. Někteří si teď možná myslíte, že důvod, proč tohle nakonec nefunguje, je ten, že Lexův plán nedává tolik smysl, když se na něj člověk koukne trošku větším odstupem, ať už skrze jeho přehnaně velkou znalost pocitu Batmana, které by mohl vědět jen kdyby byl jeho blízký přítel, což v tomto filmu není, nebo třeba to, že bez ohledu na to, jestli Batman zabije Supermana nebo ne, tu vzniká Doomsday. Co by Lex dělal, kdyby Superman už nežil, nebo až by Doomsday zabil Supermana? Co by s ním potom dělal, sakra? Jak by ho zastavil? A proč se vůbec v první řadě snaží poštvat Batmana a Supermana proti sobě, když by mu bohatě stačil Doomsday? Nehledě na ten celý pofiderní způsob, jak se dostal k informacím o kryptonské lodi a jakým Doomsday vytvořil, i když to kryptonská vláda zakázala. And where is the Council of Krypton? Destroyed, sir. Ale tento plán, který připomíná plánování starého dobrýho strýčka Palpyho, není tak velký problém. Jedná se totiž o další povrchový problém, který se dá relativně přehlédnout, pokud film funguje dobře. Důvod, kvůli kterému máte pocit, že celé to budování Luthorovy motivace je bezvýznamné, máte, protože tu chybí jakékoliv zúčtování.
Nemáme žádný pohled na reakci Luthora, když Superman konečně umře. Nemáme tu žádný pocit úlevy z jeho strany, kdy konečně ze sebe dostane ten tíživý pocit bezmoci. Místo toho tu máme jenom jeho kamenný pohled ve vězení a šílené chování, které nám má nastínit další filmy, které málem ani nevznikly. V těchto ukázkách zahození chytrého budování kvůli hloupým zhodnocením bychom mohli chvíli ještě pokračovat, například Batmanovo vyšetřování, které tu je jenom proto, aby se nastínili další filmy, kde navíc Luthor vymyslel loga i přezdívky pro další hrdiny, což je trošku podivný, a tak dále, a tak dále. Samozřejmě ne všechno budování je spláchnuto do záchodu hloupým zhodnocením a něco je dobře zhodnoceno, třeba linka předchozího zaměstnance Wayna, který je Lexem odpálen, což nám ukáže, jak daleko je schopen Lex zajít, až zároveň, že je přitom schopný obětovat všechno. Bohužel těchto pár dobrých věcí už nezachrání Batman vs. Superman předtím, aby se stal nefunkčním filmem. Primárně protože je nerozhodný v tom, jestli chce být chytrá studie postav, nebo chce být velkým hlasitým blockbusterem s CGI bitvou na konci. A to vytváří odloučení a propast mezi první částí filmu a tou druhou. Tento problém pochází hlavně z toho, že film měl dva scénáristy. A jak si můžete všimnout, tady v úvodních titulcích jsou napsaný za sebou spojkou AND, a ne ampersandem. To znamená, že oba pracovali zvlášť na tomto scénáři a každý udělal svoji verzi tohoto filmu. Kdyby tam byl ampersand, znamenalo by to, že na scénáři pracovali společně. Původně na scénáři k filmu pracoval David S. Goyer, který sice napsal i chytřejší scénáře, jako je ten pro Batman začíná, ale primárně se soustředí na psaní hloupých, hlasitých akčňáků a blockbusterů, kde věci dělají boom. Potom tu máme Chrise Terrya, který je relativně nováček a před Argem, za který ho získal Oscara, psal scénáře hlavně pro indie záležitosti, kde jsou podstatné hlavně hluboké témy, které filmy rozebírají. Terryho začal pracovat na scénáři a jeho úpravách, když se film zhruba začínal natáčet. A jak už poukázal zahraniční videoesejista Filmento, tak se pravděpodobně stalo to, že nejdříve chtěli po Goyerovi, aby napsal nějaký standardní hluční blockbuster plný akce, ale v průběhu příprav filmu se někdo rozhodl, že chce, aby měl film větší hloubku. A tak si přizvali nejnovějšího kámoše Bena Afflecka, Chrise Terrya, aby udělal změny na scénáři. Jelikož je Terry obsán jako první, tak musel stihnout přepsat dost velkou část scénáře. Jenomže protože se film už musel podle rozvrhu v té době začít natáčet, když Terry začal přepisovat scénář, tak nemohl přepsat úplně všechno, protože některé základní prvky z původního scénáře už se museli natočit. A tak nám vzniklo teda něco mezi. Něco, co není pořádný, dobře odvedený, hloupý blockbuster a ani to není zajímavý, chytrý, komplexní film s hlubokými tématy. Vznikl nám film, který je sice chytře vybudovaný, ale má všude pěkně hloupé zhodnocení. Je to jako když se snažíte chytit dva králíky najednou a nakonec nechytnete ani toho jednoho. To jsou podle mě hlavní důvody, proč BVS Batman vs. Superman selhalo. Proč tento film pro většinu lidí absolutně nefunguje. Protože místo toho, aby byl divák odměněn za pozornost a sledování dvou hodin budování, tak má spíš pocit, že to, co do určitého bodu filmu sledoval, bylo absolutně bezvýznamné. Snad Zack Snyder z Justice League si vybere jednu z těchto dvou cest. Chris Terrio je jediný připsaný scénárista filmu a tak doufejme, že se mu povedlo odvést dobrou práci a Justice League Zacka Snydera se vyhne podobným problémům. I když těžko říct, protože filmy, na kterých Terrio pracoval po Batman vs. Superman, taky nedopadly nejlíp. Snad nová Justice League nebude pro mě jen další film, ze kterého si tak maximálně rád znovu pustím některé sekvence, ale ne celý film. No, tohle byla podle mě docela dost vyčerpávající kritika. Doufám, že jste si ji užili a že moje argumenty aspoň dávaly trochu smysl. Dejte mi vědět, co vy si myslíte o Batman vs. Superman, jestli si myslíte, že tohle jsou hlavní problémy, které tomu filmu uškodili, a nebo je podle vás Batman vs. Superman epický epos, který jsem nepochopil. Budu rád prostě za jakýkoliv názory a komentáře, pokud budou mít hlavu a patu. Nezapomeňte dát like, případně dislike, pokud se vám video líbilo, odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa a nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně a díky tomu se jim můžu mnohem víc věnovat. Mějte se a vidíme se někdy příště.
Zdarec.